Zřejmě vás u nové tentokrát bez nové série a to z modpacku Mystical Block. Poměrně pochybuju o tom, že někteří z vás o tomhle modpacku slyšeli, protože je poměrně novej a ne až tak moc známý, ale už jsem ho u pár youtuberů viděl a docela mě zaujal. Hlavně tím, že se točí okolo Mystical Agriculture, což je jeden z mých nejoblíbenějších modů, takže si myslím, že by mě ten modpack měl hodně bavit. Každopádně, než začneme, tak bych měl zase vysvětlit, proč jsem ty dva měsíce zase nenatáčel. Začalo prostě léto a doma mi přistálo strašně moc povinností, co jsem musel udělat. Předělával se dvůr, do toho jsem ještě stihl být nemocnej, teďka před týdnem jsme byli s přítelkyní na dovolený, takže bylo toho poměrně hodně, neměl jsem prostě čas kdy natáčet, takže za to se omlouvám, každopádně jsem zpět a doufám, že jsem zpět na nějakou zase delší dobu a ne jak minule s tím krytem, to bylo zase jenom tam čtyři dny a byl jsem zase fuč. Každopádně jsem přemýšlel, jestli mám pokračovat v té sérii z Create Modu, nebo mám začít nějakou novou, ale jelikož jsem viděl, že vás ta série moc nebaví, ovzář že nemá questy, tak to jste mi psali několikrát, že prostě ten modpack vás nebaví kvůli tomu, že má nemá questy a podobně, a že se vlastně točí v okolo jednoho jediného módu, um, tak jsem se rozhodl, že to prostě nemá cenu dál v tom pokračovat a začnu radši nějaký modpack, který vím, že by vás asi mohl bavit, protože v něm docela dost modu, jak vidíte, 205, hodně questů, takže to by mělo být super a neměl by to být nějak zvlášť těžký modpack ani, takže něco pro mě, bych řekl. No ale bez dalšího zdržování se do toho pustím, takže já si tady založím nový svět, žádný tady ještě nemám, sice jsem předtím zkoušel si zakládat jeden, jenom abych viděl, co v tom monteku vlastně všechno je, jak ty questy vypadají a podobně, ale ten jsem smazal a teď si založíme nový. takže tohle to asi necháme tak, jak to je, akorát zapneme cheaty, kdyby náhodou a tady na to radši nebudu vůbec a založíme si nový svět. Tak, už jsme se spawnli, jak vidíte, jsme tady na jednom jediném bloku, takže je to takový one block v podstatě, jenom trošku jinak. Dostali jsme na začátek quest booku, nějaký Inferium seedy, nebo jeden Inferium seed respektive, motičku, nějaký chleba, takže máme nějaký jídlo do začátku, něco z Tinker's Constructu, a Chronicle of Shadows, to ani nevím z čeho je, tohle to je myslím z Under nebo z něčeho takového. A tohle to je asi návod, návod k něčemu, ale nevím k čemu. Jo, Apoteosis, jestli je to čtu správně. Um, poměrně cool uh, mod, pamatuju si ho, myslím, jestli je to von teda, jestli si to nepletu s ničím jiným, počkej, to jsem chtěl. Uh, ale myslím si, že by to nemělo být ono. z uh, Old Mods, k toho mod modpacku si pamatuju, tady tenhle ten, ten, ten mod teda, ne, quest. Uh, takže, to je nice, že tady je. Tak, teď nám asi nezbývá nic jiného, než se podívat do těch questů, že jo? takže tady máme <coughs> nějaký instrukce nebo instru introduction teda na instrukce, takže tady by nám měli asi popsat plus minus, o čem ten modpack je a podobně. Tady zkrátce píšou, že tenhle modpack se prostě točí okrom Mystical Agriculture a na to, aby jsme mus, na to, aby jsme mohli začít, tak musíme nazbírat nějakou inferum Essence na získání dřeva, potom na získání dřevěných sídů, stonových sídů, dirtových sídů podobně. Um, pak mi tady píšou, že uh, v tomhle modpacku ještě tady nějaký seed Deconstructor a Reconstructor. Uh, tím rekonstruktorem budeme získávat asi nový sídy, jestli to chápu správně. A ten dekonstruktor, pokud chápu správně, tak funguje jako generátor pro právě ten rekonstruktor, který potřebuje energii na to, aby pracoval. Takže tady si to očkrtneme a tohle z toho všechno si můžeme vzít. Takže jsme dostali ten dekonstruktor, rekonstruktor, o, klen, o, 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 o čem jsem mluvil, nějaký campfire, nevím k čemu mi bude dobrý teda. Energy pipe, pipe range, tu postel, nějaký další CD a torčku. Okej. Okay. Takže to se bude hodit, to se bude hodit. A tohle z toho typu, že asi teda bude fungovat, jo, jasně, na nějaký seed a 10 RFX zatík mi to bude uh, generovat. Dobře, a tohle z toho teda, jo, to se dá vykraftit naštěstí, kdyby náhodou, jo, jasně, ok. Takže tady v tom se budou vyrábět takhle tyhle ty prvotní seedy. Custom machinery, takže to jsou custom, uh, custom, stroje dokonce, nice. Dobře, takže se podíváme dál. <coughs> Mody jako Draconic Evolution, Botanie a mnoho dalšího jsou přidány, aby Uh, tenhle modpack byl ještě větší zábava, ok, takže to máme myslím potom tady, useful moc, no, moc jich tady není teda, jsem myslel, že jich tady bude víc, ok, co tady máme dál, mythical block, nebo mystical block, A to furt tu špatně, no, tady to píšou víceméně znovu to, co psali uprostřed, že prostě tenhle modpack je, uh, se, nebo soustředí na mystical agriculture, uh, kde začneme s inferium seedem a s ním vlastně postupujeme až do konce hry, dobře, ok, co tady máme dál, tady znovu, Tvr, proč to tady píšou furt dokola, jo. <laughs> no to je jedno, asi, asi ještě není úplně dodělaná tady tahle ta první kategorie, nebo nevím, proč to tady píše tolikrát. No, tady vysvětluje, jak se získávají sekundární seed dropy, vlastně tím, že vylepšíme farmland na nějaký, uh, ten Essence Farmant vlastně, takže buď Inferium a podobně, asi teď nepamatuju, <laughs> jak se ty Essence jmenují dál. Tak, kterou ještě nemáme očkrtlou, jedin, jedině tady tu nahoře, Discord, jasně tady je jejich, jejich uh, Discord, takže to nepotřebujeme, takže tady ten chapter máme hotový, podíváme se ještě rovnou tady, co tady máme za useful mody teda. Máme tady Magnet, takže to je jasný, něco bude určitě hodit. Forgiving Void, okay. Jo, jasně, takže když spadneme do Voidu, tak... Uh, Místo, aby jsme umřeli, tak nás to portne na Y level 300, kdy vlastně, abychom ne neumřeli úplně na dně, na světa, tak nás to hodí nahoru, takže se můžeme třeba zachránit nějakou vodou nebo podobně, nebo prostě, aby jsme nestratili všechny věci, co radši rozplácnu někde na ostrově. Tak, create tady je očividně taky, jo, jsem ani nevěděl. Tetra, to ani nevím, co je za moc, jo, ten mi nic ani neříká. A building gadget, jasně, to je taky velice, velice... Um, Užitečný mod, jo? to jsem chtěl říct. Tak, takže tady máme první reálnou kategorii, když budu počítat, co vlastně máme všechno vyrábět. Takže kde tady začít? Tady už máme nějak něco splněného, takže tady máme seed deconstructor a pipe, takže to nám splnil ten první quest. A tady máme seed reconstructor. Dobře, nevím, jestli jsem předtím neřekl, taky o mám reconstructor, byl to deconstructor. Tak, do tady máme začátek. OK, takže co máme získat jako první? Buď to, buď to. Jo, to jenom na že máme získat nějaký. Um zvířata tím, že uděláme glas, prostě travněnou platformu, ok. To tady zatím nechám, to se ještě bude hodit na pročtení. Mob farma to je jasný, takže tady máme asi první takový jako normální quest, kdy máme získat 16 uh, inferium esencí. Dobře, takže Třeba musel si poradit tady s tím jediným, uh, jediným, blokem, co tu máme, ale že nemáme ani vodu, jo. By mohl být jaký problém. A tady zkusím zasadit jeden ten síť, co to udělá. Vím, jo, shiftování tady je na ty rostlinky, já si myslím, že jsem to viděl dokonce i v tom videu. Takže tady budeme asi chvilku shiftovat a budeme hod muset získat těch 16 esencí tímhle způsobem. Jo, ona se tady uh, hlína dá dokonce získat i z té samotné esence. Dobře, takže tu si možná, až budu mít čtyři, vyrobím rovnou, protože to pak zrychlí poměrně dost tu, že jo? Produkci. Takže tady si vyrobíme jeden takhle dirt. Super. Tak položíme si ho tady vedle toho. jo, ha, já nemůžu ho položit, protože jsem oblok vejš, vlastně, nebo o, o, o jeden pixel vejš, tak teda. Jo, tak jak to mám teď položit, kurde. Tady ten sít si vezmu, dobře, nestratil jsem ho. Tak, tady to už šlapu. Tak super. Teď to položím. Tak a můžeme pokračovat se dvoma sídama, nice. Tak ještě dva sídy, uh, respektive dvě esence, tak a máme questík splněný, super. Já si akorát tady v rychlosti nabindu ještě tu questbooku, na to má klasický tlačítko, takže na pětku. Tak, protože na to jsem zvyklý, teď jsem ho mačka, ale nic se nedělo, Tak super, takže tady za to dostaneme tři chleby a nějakou random reward, jo. Nějaký esence, deset, jo, deset těch lepších esencí, super. Tak a máme tady získat osu inferium seedů, dobře. Maximum Inferno profit, smaker. Jo, jasně, OK. Takže máme získat prostě 9, uh, respektive 8 teda, protože jeden už vlastně máme v podstatě od začátku uh, dalších tady těch seedů. Um, takže teoreticky na tu zem, na ten farmland bych mohl použít tady tyhle z ty esence, což to promění na Teďka teda p p Prudentium Farmland, kde máme 10% šanci na to, že nám padne další sít, plus ještě 50% outputu. Takže bysme, každý druhý sít by nám měl dát esenci navíc víceméně v průměru. Takže když takhle dvě sklídíme, nevíme, jestli to na tom i roste rychle, o tom sice pochybuju, ale taky je to klidně možné, to já zase nevím. Tak, tady získáme jednu, tady jsme získali dvě, jo. Takže tam prostě máme víceméně 50% šanci na to, že dostaneme druhý sít. <kly> Dobře, a druhý síť, druhý, druhou esenci, síť, tam jenom 10%. Um, dobře, no, takže já tady budu pokračovat, možná si teda ještě rozšířím trošku platformu, jak se tady vůbec teda dostává hlína nějakým lepším způsobem. Já se to tady takhle rozkliknu. Um, hlína, jak se dělá hlína? Ještě pak z dirt esence, to je jasný. A dirt seed se dělá v tom rekonstruktoru ze čtyř hlín, takže ty budeme stejně muset vyrobit ty samotné esence inferiový a v tom seed rekonstruktoru. Tu bychom teoreticky teda už taky mohli vyrobit, ale já to asi tu hlínu uh, vyrobím takhle a rozšířím si tím ostrov, kde bych náhodou dostal ten další seed, tak ať ho máme rovnou kam dát. Tak prdnu si tady tu jedinou točku, co tady máme, tak a jdu farmy dál. Když tady, mám takovouhle platformičku, tak bych tady teoreticky ten dekonstruktor a rekonstruktor mohl položit, takže to máme. Do tohohle budu teda potřebovat nějaký teda sídy asi, nevím proč je tady ten druhý slot, jestli to je na baterku třeba maybe. Um, takže to máme, uh, potřebujeme síť na to, aby jsme vygenerovali energii a tady budu potřebovat ta 4 Jeden sít tam byl. Jeden sít, čtyři esence a čtyři hlíny tam myslím bylo tak. tak. Takže tohle můžeme teda <coughs> předělat do essence, ať máme esence hotový a teď už mi stačí teda dostat jenom ten jeden sít z toho ještě. A ah, super, už máme jeden sít, dobře. Takže se opatrně. Když počkej, my potřebujeme vlastně ještě teda jeden do tohohle. Jo, takže ještě jeden. Tak super, máme už druhý sít, takže teoreticky, když tady hodím teda sít, udělám čtyři hlíny, tři, čtyři, víc jich dělat zatím nebudu. Tak, hodíme to taky sem a čtyři esence A dáme tomu nějakou energii, doufám že ten jeden sít na tu energii bude stačit um. What? Nestačil? Nebo Tady v tom ještě energie proč se nepřenesla? No teda v energii Jo, počkejte že Hm to jsem teď moc nepochopil, co se stalo. Každopádně, tady tu energii teda si budeme muset ztratit, jestli <těk> ty stroje to nemůžou převíst nějak mezi sebou a musí, musíme to víc tou trubkou nejspíš, bych tak pochopil, takže ten rekonstruktor bych si teda vzal, jestli ho můžu zničit rukou, vypadá to, že můžu. Jdeme ho teda nestratit, super, tak. Sice už všem asi nebude ta energie, no ale co se dá dělat. Takže takhle bych to teda udělal, tak. Tady to uděláme takhle. Jo, takže ještě jeden sít, no teda. Oj, to jak se mi povedlo. <coughs> milem jsem skočil do vojdu, kurde. No, takže uvidíme, jestli to teda funguje. To Tak kdyby se mi zamáčkalo nějaký tlačítko, milem, ty, co jsem to udělal. No, dobře. Oj, my jsme ani neumřeli dokonce. Tak nevím, jestli jsem omylem spadl na správný blok, ty, anebo jestli je to tak udělaný schválně. No, dobrý, jdu pokračovat. A, ah, už máme sít super, akorát na čas. Takže, teď ho hodíme sem a už to bude fungovat. Jo, něco to dělá. Těžko říct, ale jestli bude ten jeden sít stačit, nebude. Stačil na čtvrtku, takže mi potřebujeme čtyři seedy, jo. Je. Yeah. No, už máme druhý sít, takže ho tam zase švihnem. Teoreticky bychom měli být 51, jestli teda moje teorie je správná. 46 jenom, takže to bude potřeba pět seedů dokonce nejspíš. Ježíš. Tak, máme další dva seedy, takže tady taky švíhnem. To vypadá, že jeden sít vyrobí nějakých tisíc refekt, to vypadá. Asi. Tak, kolik tady nám to teda hodí procent. 76, takže teoreticky jeden sít a mělo by to být. Tak, akorát se nám rozadnívá, já jsem dostal ten jeden poslední sít, takže ten tady švihnem a teoreticky bychom mohli mít dirt sít. Nice, super. Takže, teď si tady jeden sít takhle vyrobím, a no, jeden sít, jednu hlínu, tak na kterou si tady speciálně takhle položím ten dirt sít hnedka vedle. Můžeme tam třeba použít tu inferium essence, jestli to taky třeba nepomůže trošku. E, jo, to nic neudělalo. Dobře. <laughs> tam nejsou žádný bodusy, nebo na to musíme něco se zasadit? Secondary chance. Jo, tam je vyšší šance na, na drop seedu. Aha, tak to jsem možná mohl používat spíš tohle, než tu lepší esenci. No, nevadí, no. Teď už je to jedno. Tak a první, první Dirt Rostlinka, respektive Dirt Essence, už tady máme v inventáři. Super, a kolik jich máme teda získat? 64? Pane bože, to budu tady farmy ještě hodně dlouho. No, tady si můžeme vyzvednout odměny, co jsme si ještě nevyzvedli. <coughs> takže páně tohle už máme hotový. Takže teď tady máme získat nějaký logi, který se získávají z Inferium Essence a nějaký hlíny. Dobře, takže nějakou hlínu by to chtělo nafarmit, kolik toho potřebujeme, aby jsme z toho vůbec nějakou hlínu mohli vyrobit. 8 na 24 hlíny, jo. Dobře, no, takže já nafarmím těch 8 aspoň. Tak, už máme 8, takže teď si potřebujeme teda vyrobit akorát nějaký krafťák, takže na to budeme potřebovat jeden log, takže ho teda vyrobíme, takže to bylo <coughs> ne, to byly tři hlíny a jedna esence, vlastně ne tři esence a jedna hlína, takže takhle takhle máme jeden log. jo super, <coughs> teda omlouvám se, mám furt nějaký knedlík tak, takže to máme, jo máme získat čtyři, jo? no tak to je jedno, já zatím vyrobím teda jeden vyrobím si z něho kraftiák. ten tam sice je ještě potom, ale <coughs> proč to nepředběhnout takže takhle a vyrobíme si teda 24 hlíny, super, takže tu si tady takhle položíme, aspoň si trošku rozšíříme ostrůvek, tak super, tady na tu stranu ještě můžeme takhle švihnout něco a hlavně semka to rozšíříme tam, kde vlastně teďka farmíme, takže takhle ještě máme tři, takže ty můžu prdnout třeba tady takhle. Ještě rozšířit tu farmičku víc. Ale zajímavé je, že nepotřebuju žádnou tu, žádnou vodu. I když asi jo, ale když na tom je něco zasazeného, tak nejspíš. Dobré, takže tady teďka ještě hodíme všude ty esence a třeba potom se to nezmění zpátky na hlínu. Můžeme to zkusit, tady ty esence už máme dost. Takže takhle. Super, takže tady můžeme hodit nějakou ještě uh, nějaký dirt a tady hodíme ještě nějaký inferium seedy. A ještě jsem zjistil docela zajímavou věc, že je tady Ultimine, takže když vy vlastně držíte tlačítko, na kterým to máte nastavený, shiftujete a držíte u toho ještě pravý tlačítko, tak ono, to vám, ono se vám to rovnou, hele, já jsem dostal dokonce Fertilized Essence, nice, ono se vám to rovnou a au i automaticky um, sklízí, takže jediný, co musíte dělat, tak je mačkat shift, že jo. Tak už máme dost Dirt Essence na to, abych si udělal další hlínu, takže tu taky <coughs> rovnou udělám a rozšířím si tady farmičku ještě víc, protože proč ne, že jo. Jinak jsem teda zapomněl zmínit, že kdyby si někdo tenhle mod chtěl zahrát, tak já dám uh, odkaz do popisku videa, takže uh, když tak skočíte dolů a tam to najdete. Tak už jenom chviličku a budeme mít dokonce i stack té Dirt Essence, takže to tady rychlostí uděláme, ať ten quest už máme hotový, a potom se můžeme teda pustit asi do výroby toho, uh, do výroby <coughs> no těch Wucydů, nebo co to tam bylo za quest dál. Musíme se podívat, tak ještě jedna sklizeň, myslím si, že by ten stack mohl být. Ne, ještě ne, tak ještě jedna sklizeň částečná, super, takže máme, máme další questík splněný, co za to dostaneme, Dal další tři chleby, ok, why not. Uh, jo, tady potřebujeme 8 teda Inferium seedů, ty už si myslím, že bych taky za chvilku mohl mít. Tak a ty čtyři logy teda potřebuju, takže budu uh, muset vyrobit nějakou hlínu. <coughs> tak a vyrobíme teda čtyři logy, takže takhle, to bude akorát vlastně na seed, že jo, 4, takže super. A teď typu, že tam teda bude právě ten seed někde. Kolosál čestky tady jsou dokonce, nice, jo. Uh, jo, Woodseedy. Woodseedy by se taky hodily, protože dřevo je potřeba furt, že jo? Na rozšíření ostrovů bude lepší jak nějaký, uh, nějaký, nějaká hlína. Takže síry bychom na to asi měli. Těch seedů máme víc než dost. Ty tady klidně můžu takhle ještě vzít, abych měl dost uh, paliva. No, takže čtyři tyhle, jedna tahle a čtyři esence. Pokud se to vyrábí, teda stejně jako ta to, a typu ty jo, ale radši se teda podívám. Takže já potřebuji tady rekonstruktor. Wood, jo, to se vyrábí úplně stejně, jenom místo, místo dirtu je tam dřevo. Takže takhle, a teďka, teďka sem chodíme na nějaký CD a to by mělo teda být dost na výrobu toho ucídu, takže na to chvilku počkáme. Tak už to skoro máme, nice, super, wood seed, takže to by měl být další quest splněný. yes, další tři chleby, a tady máme získat teda stack wood essence, dobře, takže nějaký wood seed, jestli jsem klidně můžu dát, um, ty dirtový mi tady asi třeba budou stačit jenom takhle čtyři, protože hlínu už teď za stolik potřebovat nebudu, a až budu, tak to klidně můžu rozšířit, místo toho dám tady radši ten wood seed, um, Mám nějaký Inferium seed, máme tady jeden, takže ten tady ještě rozšířím, Inferium bude potřeba furt, takže to budu rozšiřovat co nejvíc co můžu. A, ah, akorát jsem omylem splnil quest na 8 seedů, už jich mám 8 v inventáři, takže super, tady si můžeme vyzvednout quest, to můžete vidět, farmička už poměrně krásně rozkvítá, Rozrůstá se, takže <coughs> máme tady 26 uh, wood essence za tu chvíli co to tady farmím, takže můžeme si vyrobit už nějaký dřevo, anebo pokračovat v tom questu, ale ten se když tak udělám, až budu, budu mít víc seedů, teď bych pokračoval tady uh, v těch questech, kde vlastně je potřeba hlína, že uh, hlína, dřevo. Takže si vyrobíme nejspíš teda oak, ten je takový nejzákladnější, žeho? takže to vyrobíme takhle dva stáčky, super. Takže to bychom měli dřeva víc než dost, takže kraftě to po nás chce a pak culinary station. Jo, tam je na tom akorát celé, dobře, dobře, takže to by taky nemuselo být nic Takže takhle vyrobíme krafták, to je jeden quest a z toho teda vyrobíme culinary table, což nevím vůbec co je. Jestli nějaký lepší krafták, maybe? Nemám dušení. Kulinary um, Culinary table, nebo něco na vaření, možná chleba tam zkusím dát? Jo. Craft name. Hm, Okay. si v tom můžu dělat nějaký sandviče možná, nebo něco takového. Těžko říct, nemáme tady na to nějaké recepty? Nemáme. No, není nějaký popisek u toho? Taky není, OK. <laughs> tak těžko říct, na co to je. No, každopádně my tady můžeme uh, pokračovat v tom ještě, v Tinkers Constructu, takže to bych taky mohl. To taky není nic těžkého. Takže takhle, vyrobíme nějaký blank patterny a můžeme začít vyrábět. Takže uh, potřebujeme teda kraftiák, potřebujeme, myslím, čestku takže tu si takhle vyrobím. Uh, potřebujeme lock a plank, takže to by mělo být teoreticky všechno. Počkej, ono se tady vlastně vyrábí za suši jinak, že jo, to už je jiná verze zase. Je, počkej, tak co tam potřebujeme. Potřebujeme všechno, nebo potřebujeme jenom jeden stoleček? Part builder jenom potřebuju, ona quest, a ten se teda vyrábí jak? Jsem se mohl podívat, když jsem tam byl. Jo, jo, dva plenky a dva paterny, super. Takže máme part, part builder, takže ten se tady taky můžeme kam plesknout takhle, super že máme další questík splněný a teď to po nás chce teda, my jsme si vyrobili dvakrát pickaxe headu a wooden pickaxe, jo. Takhle se to vyrábí zajímavě. OK. A normálně tinkersový pickaxe tady vyrobit nejde, jo. To musí být takhle jako předělaný do normálního. Mining Dimension Teleporter. OK. Dobře, no takže to vyrobíme takhle, takže pár buildů jsme tu měli, takže když tady hodíme pattern, Zadáme tam pickaxe headu, dáme tam nějaký dřevo a tady u sebe tam moc plenků nemám, takže musím nějaký vyrobit. Tak, máme tam nějaký plenky, tak můžeme vyrobit dva pickexy takhle, pickaxe heady. Potřebuju jeden binding, tak a teoreticky bychom měli být schopni teď se vyrobit už ten pickex jo ještě tool handle potřebuju. Takže já těch patternů budu potřebovat docela dost, takže si ještě nějaký vyrobíme, tady mají nějaký plenky. Tak, vyrobíme si nějaký styky. Jo, styky tady z logu kraftit očividně nejdou, nevadí. Takže vyrobíme styky takhle. 12, to by snad mohlo stačit. Takhle. Tak, a máme 18 patternů. To by snad mělo stačit už. Tak, tool handle dvakrát. <coughs> tak, a můžeme vyrobit teda ten pickaxe. Takže takhle, takhle. A takhle, super. Wooden pickaxe, easy. To by jsme měli už tady tuhle část víceméně hotovou, kromě té kolosal čestky. A tady těchhle esencí. Dobře, co to máme tady? Compressed block of iron. Okay, jak se tady získává vůbec iron? Ty že asi jako skytky, ale ta kytka jak se získává? Jo, na kytku už iron potřebuju, takže je to asi těžko. Tak z trapky, nebo jo, ze siftění. Ok, tady je siftění. Dobrý vědět, tak a gravel se získává. Jakým způsobem? Jo, ze stone essence a dirt essence. Stone essence se vyrábí v rekonstruktoru ze stone a stone se dá vyrobit ještě nějak jinak asi. Stone essence. Compressed Stone, tak Cobblestone se dá možná vyrobit nějak Z peblu, ok. Počkej, um, to je Shiftování? Není Tak pebble to se asi vtí z hlíny teda, I guess Počkej, já se takhle v rychlosti ještě Podívám, takže Počkej, to jsem překlik už moc, tady potřebují tak Takhle um, Já jsem se na to koukal Tady, Cobblestone, pebble, jo <coughs> Takže my potřebujeme prvně se hlínu. Dobře. A string se tady získává jak z trapky, nebo se taky dá nějak vyrobit ze Spider Essence, OK. Uh, jo, s infestit uh, leaf, OK. No, takže můžeme asi začít rozšiřovat ostrov, když už máme tolik dřeva. Jsou tu nějaký vantky, můžeme podívat. Vand. Jo, jsou tu vantky, takže vyrobíme asi dřevě, ona dřevěná není a tou ještě nemáme, no, takže vantku nevyrobíme, pro ještě, takže, takže prej pěkně postaru ručně, dobře, když já ten ostrov taky nemůžu nějak zvlášť rozšiřovat, protože nemáme točky, nemáme přístup k tý, k, jak se tomu nadává, k peci zatím, ke kabelstounu, že jo, takže nemůžeme vyrobit další točky, takže asi ostrov zatím necháme ostrovem a půjdu farmit nějaký dřevo nejspíš. Jo, sapling se dá vyrobit z wood essence, takže budu potřebovat nějakou wood a abych mohl vyrobit teda nějaký ty, nějaký string, že jo, a začít pomalu s tím si vtěním. Tak, to bych tady pár esencí měl, takže si vyrobíme teda sapling, super. Um, teď budeme potřebovat kruk, takže nějaký dřevo, tak, nějaký styky z toho vyrobit, tak, a vyrobíme si kruk teda. Robíme si jich rovnou víc, takhle třeba čtyři, tak super. Teď by to teda chtělo nějakou malou platformičku, kde si ten strom bude moc zasadit, takže to asi rovnou uděláme. A teda ten ostrov zatím můžu dělat takhle z <coughs> ze spodních slebů, aby se na tom vlastně nemohli mobové spawnovat, že jo? Takže to je taky jedna možnost, jak to takhle obechcat, takže takhle to uděláme, dejme tomu, tam jsem to úplně položit nechtěl, ale co se dá dělat? Tak ještě na každou stranu radši jeden blok dáme, aby jsme nestratili žádný saplingy a stringy a podobně, co bude z toho stromu padat. Je takhle by to snad mělo stačit, tak super, tady dáme hlínu, na to sapling a ten teda vyrostem, doufejme, jo super takže teďka ho můžeme zničit krůkem, to bychom měli dostat jo silkwormy super nějaký saplingy jsme dostali zpátky, takže taky paráda tak a teď když to založím to, položím ještě jednou vyrostem si ještě jeden strom a cripple rovnou a dokonce super tak, bude aspoň hodně těch stringů, takže takhle to zaděláme těma wormama a teď akorát chvilku počkáme než se to celý Celý, než, než, to celý zbělá, tak. Tak, co já vidím, tak si myslím, že už je to asi celý hotový, takže to zkusíme skopat. No jo, to je stringu. Ty kráso, to padá snad víc jak normálně, ještě z tak těch vormů k tomu, super. Tak, zkusíme ještě zničit tohle, to teda většinou asi spadne do vojdu, ale co se dá dělat? Ne, tak do vojdu asi nespadlo nic. Myslím, že ty vormové se taky dají jíst, že jo? Jo, když se upečou, no. To je nám zatím k ničemu, že nemáme, nemáme pec, ale whatever. Tak, Vlastně dřevo můžeme taky skopat a musíme si vyrobit zase nějakou čestku, protože už nám došlo došlo místo v té jediné, to poměrně rychle teda. Dá se tady čestka vyrobit takhle? Dá se tady vyrobit takhle, super. Takže tady rozšíříme tu, co tu máme. Jo, přesně tak jsem to chtěl udělat, jo. Takže takhle, takhle, super, takže máme dvě čestky to už by na nějakou chviličku snad stačit mohlo. Tak a teď můžeme začít teda s tím... Um, s siftováním, takže tady vezmeme nějaký stringy nějaký dřevo, sticky, tak a vyrobíme si teda um, pokud je tam na to quest, ale měl bys být na sifku někde um, kde se začíná se siftěním tady nahoře smithing table na co přeju smithing table? Jo na, jo, na ty lepší meše, počkej, ale to se to kde se s tím siftěním začíná? slepej, nebo tady teoreticky někde String mesh. Ten už můžu vyrobit, že jo? Já tady musím začít. Asi. Ano, na co to po mně pro mě chce diamant, to teda nechápu. Jo, aha. OK, už to chápu, už to chápu. <laughs> Dobře, takže pro musíme vyrobit Mining Dimension, dim, Dimension Teleporter, OK, že ten si dáme do oblíbených. Takže musíme vyrobit další typy kexhedy, dvě. Takže to máme tady, tak super. A pak je tam tady nějaký log a nějaký plenky, takže teď už bychom na to měli mít vše. Ne, nemáme u sebe logi, očividně, OK, takže ty si k sobě ještě rychlosti vezmu. Tak, Mining Dimension Teleporter, OK, píšou tam k tomu něco, co to je. This is how you get your ores. Jo, aha, takže si v je takový jako sekundární, můžeme tady uh, získávat orečka i pomocí normálního kopání právě tady v té dimenzi asi, jestli to chápu správně. Dobře, takže si ho položíme někde, kde nebude překážet nejlíp, takže asi tady takhle dozadu. Jinak teda doufám, <laughs> že mi to bude spawnovat někde uh, na dobrém místě. Je tady set home, tak by mohl zkusit set home. Je tu set home, super, takže tu budou asi aj varpy typu. Varp, jo. Nice, takže to, budu, uh, to bude stačit použít jenom jednou. Takže hlavně, abychom jsme sebou měli nějaký dřevo, stringy sebou fakt nepotřebuju. Pickex zatím snad bude stačit jeden. Tady ten druhý kraft, jak bych si sebou mohl vzít. Tady nepotřebuju dva a jeden se mi tam určitě bude hodit abych si když tak další pickaxe mohl vyrobit, i když já ho budu muset si vyrábět tady to v tom, viď, a i ten cobblestoneovej ještě napíšu pickaxe jo, to se vyrábí všechno úplně stejně až na diamantové, teda, železné už se taky vyrábí normálně, tak třeba najdeme nějaký železo, každopádně stejně se bude muset vrátit a vyrobit si stoneovej že jo, protože železo jinak nevykopu. No a jo, jídlo potřebuji ještě, tak a teď už bychom měli mít snad, snad vše, takže asi na to kliknu pravým, maybe? Jo, vypadá to, že jo. A spawnili jsme se u... Uh, o, o, o. zasekané. jsme se někde v kejvce, to vypadá dobře. Tak tady máme hnedka nějaký kou, takže ten si hnedka taky vykopu. To celý stack. OK, máme... Máme papír kexu. To jsem teda to vyřešil velice správně, no alespoň máme na torčky, když už nic jiného. Tam měl mě nakopat nějaký nějakej stone, abych si mohl vyrobit stoneový pickaxe, že jo. Teď se budu muset vrátit a vyrobit znovu ten. Vyrobit znovu uh, dřevěný. No nevadí, takže tady dáme lomeno set warp mine třeba například, tak a teď když dáme home, jo, tak jsme doma, super. Takže vyrobíme teda ještě jeden pickaxe, dřevěný. tak, takže takhle a ještě vlastně tool handle budu potřebovat, super. Tak a vyrobíme si teda ještě jeden stoneový eh, dřevěný pickaxe a budeme si nakopat eh, tentokrát už nějaký cobblestone teda, protože ten hlavně teď potřebujeme. Tak nakopem si ho rovnou víc, super, v konce i nějaký diorit. Tak, teď se vrátíme teda znovu domů a vyrobíme si pár uh, kamenných pickaxů. Uh, podíváme se, je tam potřeba dřevěný handle? Ne, musíme tam mít uh, stoneový handle, i když tam je na obrázku potom <laughs> ten dřevěný. Dobře, takže tady hodíme nějaký cobblestone, vyrobíme si trochu víc patternů, protože už jich tam zase moc není, takže takhle. Dejme tomu takhle nějakých 27, tak, super. Takže si vyrobíme třeba rovnou nějaký 4 pickaxy, to by mohlo stačit, takže takhle, 8. 8 a 4. Tak super a teď si vyrobíme teda 4 stonový pickaxy. Takhle, super, nice. Takže to už máme aspoň čím kopat, když už nic jiného. Co jsem to tady udělal? Jo, on se dá spojit tady takhle, jo? Ok. Tak, super, další questík splněný. Ten ani nevím, kde byl, přímě. Tady je na stone, ale kde jsem splnil ten kde jsem splnil ten na, na pick, to byl advancement asi jenom, veď? No dobrý no. Tak, ok, takže teď už můžeme začít teda se s tou novejma věcma a pak musíme teda najít nějaký diamanty, abychom s tím ani vůbec mohli začít. Dobře no, já si myslím, že jsme toho dneska udělali dost. Příští epizodě se teda budeme podívat do té mining dimenze pořádně. Nakopem si nějaký orečka, doufejme, že získáme i železný pickaxe, třeba najdeme i nějaký ty diamanty, aby jsme mohli začít se siftěním, protože to přece jen bude rychlejší a jednodušší metoda získávání oreček, než, než to jít kopat ručně, že jo. Tak jo, já moc doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak na něm určitě nezapomeňte zanechat like. Pokud ne, dejte dislike a pokud jste nový, tak nezapomeňte dát odběr, zapnout si notifikace, ať vám nezjistí příští upload. Já jsem Nektrova a doufám, že se vám další video. Ča